Josef Trojan. Výborný jste byli, kluci, výborný. Josef Trojan, herec, kterého jste nedávno mohli vidět v hlavní roli filmu Abstinent. To není domluvené. To není domluvené, rozhodně. Na začátku v šatně pil vodu, protože věděl, že se to měl bavit. A to je krásná role. Velký pivo jsem pil v šatně. Teď malý. Teď už jdeme přece ano, jasně, ne, do, tak, do veřejnosti. A chtěl jsi k tomu filmu něco říct? K tomu filmu Abstinent, ten je o tom, že dneska mladá generace už se objevuje v protialkoholních léčebnách, že? Je to že tak. Se chlastá jako hodně od mladá. Je to tak. Tobě kolik? Mně je 19. Jo. Dneska je mi 19. Dneska. Ne, ale tak to je krásná role. Jak ses na to připravoval, na roli Adam se tuším jmenuje, ta hlavní postava? Adam, ano. Alkoholika, 18-letého? No, ono by se mohlo zdát. Spoustu lidí se mě ptalo, jestli jsem se připravoval právě takhle. No, ne, to mě ani nenapadlo. No, tak ani ne. Nepřipravoval jsem se takhle, neprocházel jsem se tím reálným tréninkem alkoholickým teda. Nicméně David Wigner, režisér snímku, po mně vyloženě chtěl, abych nechodil navštěvovat alkoholní léčebnu, což byl můj první vlastně bod, který jsem chtěl splnit. Já jsem se chtěl nechat naivně v 16 letech na měsíc tam zavřít, protože jsem samozřejmě byl plný Jacka Nicholsona a Dustina Hoffmana. Prostě Stanislavského metoda. Prostě Stanislavského metoda. No, a to mi zatrhnul teda a řekl, že chce, abych si to vytvořil co nejvíc autenticky. Mě zaujalo, že jsi někde říkal, že pro vaši generaci perspektivní, pomalou nebo rychlou, jak se to vezme, je snaží se dostat k lahvi, než dostat ve škole jedničku z hudebky? Já mám problém se zpěvem. Na druhou stranu dostat jedničku z hudebky, tak jsem to myslel, že je velice jako banální, jednoduchá věc. Teda. A ještě banálnější dostat a se k ještě klahvi. Banálnější, mám ten pocit, je si jít klidně ve 14 Květnamcovi koupit flašku vodky nebo čehokoliv jiného. No. Jako máš pocit, že vaše generace nějak se okolo víc opí? Než ta vaše. No. My jsme v tom byli dobrý teda. Ano, ano, taky jste generace kamenných jater. Jako. Ano, ano. No, vedl jsem pár rozhovorů a i tak, co mám možnost pozorovat, ale já pozoruju jako v herecký branži a to je teda výzkum, který má většinou jako jasný konec. Jo. Jsou ty kamenný játra. Teda. Ano, ano. Takže ono by bylo jako lepší se zaměřit na běžný jako smrtelníky teda. Ale tam je to úplně jako nemlých stejný vlastně. Jo. No. Máš krásný průzkum veřejného mínění. No ne, ty jsi říkal, že někde, že ten Adam, ta hlavní postava, neměla doma mantinely? Neměla, protože ty rodiče byli biznismeni velký. A jak je velmi moderní v 21. století ta fráze, tak jsme se bavili o tom, myslím, s Tomášem dokonce, nemít čas. Že kdo má čas, je za debila automaticky. Takže... Takže oni na ně neměli čas teda, šli si zase za svými pracovními cíly a byť ho třeba milovali, tak s nimi nevedli asi takový morální rozhovory, který by měli víc s ním, aby ho nějakým způsobem zmodulovali jako do dobrýho člověka nebo do morálního člověka. A ty jsi doma měl mantinely? Měl. Přísně nějak, jako... Tak bylo to kluziště hokejový jako to americký nebo to evropský, jako ty uší mantinely nebo? Myslím si, že spíš to evropský teda, spíš to evropský. NHL to úplná nebyla, aha, za což jsem rád. Ano. A taky jsem ale rád, že to nebylo, já nevím, krasobruslařský ještě větší, že jo, než hokejový. No tam vůbec, tak, jako tam se rozjede, že to krasobrusl, tam se, tam se rozjede no. Člověk, ještě se tam u toho točí. No ne, zatočíš se a nevíš, jako. No. To teda mimochodem obdivu, protože já se otočím jednou, teď jsem to zkoušel v zákulisí, jsem se otočil jednou. To byla ta rána. No. Jo. Ano, takže tak. Ne, to není jednoduchý se zatočit, on na to měl kouče, který ho učil nějakého armádního generála, plukovníka, že, který ho učil se točit, to není. No tak ze svých podstaty to není jednoduchý, ano. Ale ono stačí pár piv a člověk se točí až do rána, takže. Jo, to už ses naučil v herectví? Herectví úplně nevím, jsem v životě asi. V životě to naučil. No, tak jako, že spíš jsem tak přičichnul, jako, než že bych se něco naučil, jako. Jo, takhle. No ne, protože o tobě třeba říct, že ty hraješ od malička. Já jsem teda nemohl dohledat, ale tvrdí se, že jsi hrál v Upoutávce na Anděla Páně jedničku. To je už jenom pro starší generace, jedničku. A to ti bylo kolik?
7 let. 7 let. A tam si hrál Andělíčka. Ano, tam jsem hrál Andělíčka. Měl ho hrát můj bratr podle povahy, protože on je povahou anděl a já jsem povahou čert. Ale přesně tenhle ten důvod, že já jsem povahou čert, vlastně mě přiměl k tomu, že jsem si vydupal anděla. Jo, a ty jsi prý pak doma měl ještě nějakou dobu křídla, jo, jakože? Ne, to ne. Ne, já si myslím, že ne. Na lednici máme teda fotku z toho natáčení, na to moc rád vzpomínám, ale že bych si domů nosil křídla, to já bych doma možná ukázal, jako já jsem ve skutečnosti jako... anděl, protože to, co o tebe říká tvůj bratr, že jo, to je... Co říká o mě můj bratr? No tvůj bratr o tobě říkal, že jsi potížista a průšvihář. Ale. A to proto jsem neměl prozrazovat. Proto dneska odjel do Brna, ale. Jo. No jak to bylo průšvihář a potížista? Mám něco vypíchnout, jako. Něco by se hodilo, kdybys tak dal. Tak se píše tak rok 2008-2009 a vedle mě sedí kamarádka, která mi říká, která mi ukázala ruku a v trubu byly takový ty vonavý psací pera. To byl velký hit a kdo ho neměl, tak byl automaticky outsider. Ona mi ho půjčila a řekla, hele, píchni mě do ruky s tím. A já, no tak jo. Tak jsem vzal to pero a píchnul jsem jí tak, že jsem jí propíchnul takhle, tam měla 2 stehy. Ale tak chtěla to, že jo, za co jsi nemohl? Chtěla to, ale nevím, jestli do takový míry, nebo respektive do takový hloubky. No, myslím si, že chtěla tak popíchnout možná životně jako. Rozumím. A jako doma dobrý, nebo taky nějak to přešlo? Tohle se k němu nedostalo vůbec. My jsme to totiž uhráli na bázi domluvy. Naší personální. Mimo soudní jako, vyrovnání. Mimo soudní vyrovnání proběhlo. Ano, pak se mimo třídní respektive. No, já jsem pak přišel jí dát, šel jsem s krabicí vína teda za ní. Normální krabice. Normální krabice a v tom víno a na přilepšenou. Něco jsem slyšel, že jsi měl sklony ke street artu. Ano. Měl jsem období, tatínek to nazývá tak, že děkuje panu Warholovi, který natočil Gimple a Vejšku, což jsou filmy, které se zabývají mimo jiné teda graffiti. A mě to jako mladýho velmi motivovalo a byla to taková moje životní vize, že budu ten umělec a že, jak říkal reper Vladimír 518, že budu teda z té šedě dělat nějakou barvu. Takže jsem byl rytíř vyslaný jako na misi. No, já jsem se prošel tak jako po Karlíně a byl jsem tak depresivní, že jsem potřeboval ho zkrášlit. Mm-hmm. A jak to šlo? No, nešlo, jako. Jakože, jestli jsem něco zkrášlil, tak myslím si, že jsem šel spíš na tu druhou stranu barikády a že to dopadlo katastrofálně teda většinou. No a nicméně, jistě jsi měl nějakou přezdívku, nějaký Josef. Ještě, že možná kdyby... No, ano. Já jsem nejdřív měl teda Cheers, což bylo vlastně velmi podobný jako Cheap, což maloval teda hlavní protagonista filmu Gimple a Vejška. A protože jsem si to nakoukal a já nemám jakýkoliv výtvarný nadání, tak jsem si akorát vyměnil jedno písmenko a dělal jsem to podle něj teda. Takže to bylo Cheers. Takže kreativní. Na zdraví, anglicky. Ano. A pak jsem se zbratřil s kamarádem a řekli jsme si, že bychom to měli dát dohromady a že bychom to měli umocnit, to naše graffiti, tím, že budeme ve dvojice, že na to nebudeme sami. Tak to bylo pak OHP. OHP to byl náš život. Jako, to jsme koupili barvy. Znám OHP, člověče. Kdybych si do toho měl teda, kdybych na sebe měl opravdu tahat jako velmi špatné věci, tak na ty barvy jsem si vydělával tak, že jsem chodil do Šrajtofle k mámě. Rodiče měli peněženku na eura speciální a kamarádovi jsem teda říkal 2 roky kontinuálně, že jsem si na to vydělal na filmovém zahraničním projektu. Co jsi hrál? V reklamě na PlayStation. Jo. Která ale byla vysílaná jenom v Maďarsku. No, kde jinde? Hele, a že teda takhle jsi šel vyloženě jenom po eurech, jo? Ano, protože mě se líbilo, jak jsem tam dal 100 a vyšly mi 3 000 nazpátek. To pro mě byla euforie, to se mi vyplavil serotonin, jako. To byla satisfakce velké. No ne, to je jasný, jestli půjčíš 100 a máš 3 000, to chápu. No a proto mi to přišlo vlastně, že to je pořád v rámci nějakých, jako byť lehce pokřivených, ale přeci jenom morálních hodnot, vlastně, že neberu tolik. Jako. Ne, 100. To nejhorší pak bylo, ale když se na to přišlo, samozřejmě, že se na to přišlo, přišla zima, přišly hory, výlety do Rakouska, do Itálie, tahání eura, první moje obhajoba byla, že to ukradla klízečka. Což je teda něco, za co se doživotně budu proklínat, protože rodiče ji kontaktovali, věřili, vůbec doživotně nechápu, jak to, že mi mohli věřit v téhle otázce nebo v téhle záležitosti, ale volali teda
v uklízečce a nařklí teda z takovýhle velký krádež a ona to byla velká krádež ve výsledku, protože my jsme opravdu, jako to bylo poselství naše to graffiti. No a pak kolik jsi potřeboval sprayu? Sprayu, kolik jsem, ježišmarja, to klidně tak 60-70 sprayů, s tím, že ty spraye stály okolo 120 korun jeden. Aha. A vyplejtval se tak, jako na jedno písmenko se vyplejtval jeden spray. Jo. No, a pak to ale vlastně skončilo, pak jsme na jedný graffiti stránce viděli, jak tam přidali fotku toho našeho, říká se tomu piece, jako toho našeho nápisu, a to bylo škrtnutý a přes celý to bylo napsaný koště. Si pamatuju tu zprávu, kámo, co to je, ty vole? A já, kámo, nevím. Asi bychom měli přestat. Tím skončila tvoje umělecká kariéra malíře? Tím skončila moje kariéra malíře. Jako, že bych to úplně spojoval s uměním, to se dobře říct nedá. Jako. Sprayera, řekněme. Sprayera. A tak ty jsi od malička věděl, že chceš být herec, někdy už od malička? Ano, primárně jsem chtěl být slavný a herec až sekundárně teda. Ano, tak on je víc způsobů, jak se stát slavným. Každopádně. Určitě. Každopádně. Hele, u tebe taky, pokud by maminka chtěla, aby si byl primárně doktorem? Ano, u každého. Chtějí rodiče, aby dítě byl doktor nebo právník, to je fakt. To vlastně nevím, ale myslím si, že ano, je to taková líbivá profese a člověk si tak říká, že něco dělá jako pro ty druhý lidi. S tím, že nás tady je 7,5 miliard, tak je to vlastně ve výsledku fajn docela dělat něco pro lidi. No tak a ty bys si k tomu měl mít sklony, pokud jen ty jsi silný hypochondr? No to jsem. Ta radost. Ano, za pár dní jdu na ultrazvuk a už zase bude všechno v pořádku. Teda. No ne, já vím, že jsi měl roztroušenou sklerózu asi 4 měsíce. Mimo jiné jsem měl roztroušenou sklerózu. Ano, roztroušená skleróza se na mě podepsala asi doživotně. Teda. A jak jsi to diagnostikoval? My jsme byli na táboře. Ano. To bylo už období, kdy se ve mně začalo lámat to, že bych měl jako zůstávat třeba do 3-4 do rána s tou partou. Ano. A ono po 2 týdnech, když vám je 15 let, tak se to na člověku podepíše. A zrovna jsme se nějak bavili o tom, že Stanislav Gross ano měl roztroušenou sklerózu, tak to téma vyvstalo na povrch teda. Já jsem si okamžitě, jak už bylo mým zvykem, našel stránku u lékaře, ano, kde já jsem zaregistrovaný, znám PHDR Lubomíra Volného, jsme, až řekl bych, možná přátelé pomalu. On je takovej můj archanděl, řekl bych, jako. A byli jsme na tom táboře a já jsem začal být unavený a přestával jsem dostávat jako cit do svalů postupně. Tak to je jasný příznak. No pozor, to je to, když si člověk vyjede tu stránku, tak tohle je úplně první věc. No jasně. A tak jsem ten tábor jsem to nechal ležet, protože jsem měl na práci spoustu jiných jako sociálních vlastně záležitostí. No a pak skončil tábor, s tím i sociální jakákoliv moje interakce. A začal jsem se zase zaměřovat na sebe a pak to vlastně došlo do stádia, kdy jsem si takhle psal tuškou a ta tuška mi vypadávala. Samozřejmě to bylo třeba 5 hodin potom, co jsem si přečetl další článek o tom, jak se u někoho projevil příznak roztroušený sklerózy, shodou okolností teda tím, že jim vypadávaly tušky. Vypadla mi tuška, přišel jsem domů a řekl jsem a dost, teda jdu na kompletní vyšetření. Krev, stolice. Všechno jsem to vzal a byl jsem úplně teda, vyšlo z toho, že jsem zdravý jak rybka. Což když mi řekli, tak pro mě to bylo obrovský zklamání. No to je jasný. Já jsem v tenhle moment jsem přestal věřit jako českým lékařstvím. Tak jsi byl připravený umřít, že? A teď najednou co s tím zbytkem života. Ale přesně tak. No. Na druhou stranu tahle... 17 let. Tahle a ještě ale jak umřít, jako. To je velmi, velmi postupný. Jo, máš to promyšlený nějak už? Ne. Předtím jsem to, ano. Ano, nastal proces smíření. Ano. Byl jsem připravený, že mi tady chybí posledních 5 let. Postupně jsem si rekapituloval můj život, jestli to stálo. No, strašný věci se mi honily hlavou teda. A jako stálo to, jo, do té doby? Ne. Byla to strašná deprese, protože to bylo ještě v období, kdy jsem byl primárně průserář a řekl jsem si, že nechci takhle odejít, nechci být nějaký bukovský úplně, že to necítím, že si ho rád přečtu, ale že bych tím chtěl žít úplně. Jako, že bych byl celoživotní s prominutím sráč, tak to se mi úplně nelíbilo teda. No a co jsi teda plánoval za těch 5 let, jako že si vylepšíš ten kádrový profil, tu karmu trošku napravíš? Já jsem se začal vizualizovat do Stephena Hawkinga. Jo. Protože on tím trpěl teda, bohužel. Já jsem si říkal, že čím víc tou chorobou budu trpět, tím víc ten intelekt někde hluboko skrytej půjde na povrch teda. No.
jsem samozřejmě milná představa, úplně. Ale jako nic jiného si neměl, jakože plány, musím ještě stihnout, než odejdu z této prokleté planety. Ne, do toho jsem nedošel. Ne. Ano. Jsem seznam takový, víš, jak se píše? Ne. Po tom smíření ještě se rychle napsat, skočit s padákem, ne. Zbavit se panictví, tak jako ne. Ne. Doktoři mi řekli, že neumírám, takže kdyby mi řekli opak, tak už si tam zapisu rovnou před doktorem teda všechny věci, co potřebuji vědět. Ale... Hele, a to byla nejsmrtelnější choroba, nebo jsi ještě byl něčím jako... Ještě jsi měl s něčím na kahánku? Měl jsem spoustu rakovin. Co bylo nejtěžší? Slinivka prej, jako prej. Nejtěžší byl žlučník. Nejtěžší byl žlučník a... velmi, velmi náročná rakovina byla jazyku. K tomu se teda váže, já to tady utroucím. To může říct, zase... protože pro herce to je fatální, to je jasný. Rakovina jazyku, velice fatální. No. No ono, že by žlučníku byla méně fatální, to zase nevím teda úplně. No jasně, ale tak než to projde. Ano, jazyk, řeč světa, no. Rozumím. No. Opět zavítáme na tábor teda, ale už do mých vyspělejších let. A... To ti bylo kolik, abych se orientoval, už se ztrácím? 17. Na to, že tě je dneska 19, já mám pocit, že mluvím s 80-letým člověkem, víš? Já mám pocit, že jsem za poslední rok a půl jako zažil velkou životní lidskou transformaci, takže mám pocit, že jsem tak jako vyrost o 50 let třeba. Jo. I fyzicky teda. No tak jasně. Začíná se to rozpadat všechno, ale... No ale vraťme se na ten tábor, to mě zajímá. No, takže jsme opět na táboře teda. No, už vyspělejší Josef. Vyspělejší Josef, v některých ohledech teda. A jsem na velký. Takže zpátky k stolici. Jako o stolici bych mohl... No. To nechme vejít stolicí teda asi. Tak sedím na záchodě teda, vedle mě se tyčí umyvadlo a tak... Nevím, občas člověk má tendenci si odflusnout, protože tam má nějaký nejasnosti v té puse. Tak sedím na tom záchodě, odplivnu a červený flusenec. Hele, co to bylo? U lékaře. Pane Volný, prosím vás, zachraňte mě. Vyběh jsem za táborovým lékařem, teda sdělil jsem, podíval jsem se na jazyk, celý červený jazyk. Tak jsem to vzal, nohy na ramena, běžel jsem teda nejrychlejš asi v životě. Doběh jsem tam, řekl jsem, mám rakovinu jazyka, dělejte si, okamžitě si něco dělejte. Jsem připravený podstoupit všechno, chemoterapie může začít zítra. Nebojte se, já už jsem si tím prošel. Není to první rakovina. Není to první rakovina. Hlavně mi prosím vás neříkejte, že jsem v pořádku, protože rozhodně nejsem. A Pepo, prosím tebe, a co jsi pil? Ježíš, oni přivezli ten sud té malinovky. Se omlouvám teda. Tak naschledanou teda. Takže z rakoviny zase nic nebylo. Ne, bohužel. Teda. No ne, to je zklamání. Ne, to bylo asi, ano, to bylo nejrychlejší ukončení mý potenciální nemoci teda. Za co jsem rád. Ale za tím stejným doktorem jsem s tím, ten stejný rok šel s klíštětem na pravém varleti. Říká, tak to si... Mnoho lidí si to neumí představit, ale zrovna to varle je tak mobilní orgán. Že doopravdy ho nějakým způsobem jako dostat do nějaký konzistentní polohy je velmi těžké. Dobře, já takhle to si nesimuloval, to si nebyl hypochondr, ne? Ne, to jsem nebyl hypochondr. Ne, tak abychom... Pane doktore... Co byste řekl, je tam. Prosím, podívejte se. Je krásný teda, mám ten pocit, ale... Byl bych radši, kdyby tam možná nebyl teda, tak se do toho pak napíšte. Tak já vám to chytnu. Ne, já to umím, já se to chytnu sám, to je v pořádku. Měl štěstí, že jste měli doktora. Představte, by tam byla doktorka. No to by mi možná vlastně ve výsledku asi imponovalo, ale protože já k tomu mám vztah od malička,
že mám dětskou obvodní lékařku. Jo, takhle, že máš od malička doktorkám stát. Já jsem zvyklý na tenhle ženský odborný dotek. Ano. Takže vlastně to bylo úplně v pořádku. Velký překvapení pro mě bylo, když jsem nedávno tam šel s tím, že mám rakovinu varlete. Protože to už je opravdu intimní věc, tak jsem si říkal, musím tam vejít suverénně s hlavou vstyčenou a prostě říct ten problém tak, jak je. Jako. Tak jsem rozrazil ty dveře a jsem tady zase, omlouvám se, asi to nic nebude, ale mám rakovinu na varlete. Podíval jsem se za ty dveře, tam už hledám moji doktorku Pacovskou milovanou a tam sedí praktikantka mladá. A už nebylo cesty zpět, ale... Jasně. No, tak to bylo velmi nemilé překvapení, ale díky bohu, teda tam nic není. Takže tam takzvaná malá strunka. Ano. Což teda vůbec nevím, jakože bych si na to zahrál, třeba eventuálně. To nevím, ale 13. ledna mi můžete držet palce. Prostě neodolal jsem a ultrazvuk v Kartouský proběhne teda. V Motole už to nezvládám, tam jsem si už odbil svoje teda. Takže vlastně teď nevíš, jestli jsi jako úplně zdravý. Teď mám tuhle poslední nejasnost teda. No jasně. Ale myslím si, že jako vzhledem k tomu, že to doopravdy pozoru každý den a... taky u téhle nemoci jsem měl velmi dlouho problém kontaktovat pana Volného, protože se na to samozřejmě váže celá řada jako nepříjemných věcí, typu jako impotence, abych velmi rád měl v budoucnu bohatou rodinu, šťastnou, tak tohle pro mě bylo opravdu jako asi nejtragičtější si kontaktovat pana Volného, aby mi teda řekl, jaký to může mít následky, a když mi řekl teda, že když se to objeví jako včas, tak je to nejsnadnější odstranění rakoviny, který může být, tak jsem vstyčil ruku a řekl jsem si, tak jdu do toho teda. No, v březnu, koncem března bude mít premiéru film Šarlatán, kde ty hraješ mladého Jana Mikoláška, což byl člověk, který dokázal, kdo se podíval na skleničku z moči a řekl diagnozu toho člověka. To nemohl hrát nikdo jiný, než ty, koukám. Já jsem furt přemýšlel, jak na tebe paní režisérka Agnieszka Holland přišla, ale já jsem slyšel, že tím Šarlatánem jsi se ti splnil velký sen, ty jsi vždycky chtěl zahrát s hercem Ivanem Trojanem. No a nezahrál ve výsledku. My jsme si prostě rozdělili jednu postavu. Takže to pro mě byla ještě o to větší čest, protože jsem cítil z táty, ať už to bylo kvůli přítomnosti Agněšky, kvůli scénáři, který táta velmi si vychvaloval, a kvůli tomu, že já jsem vlastně měl takovou hezkou motivaci, jako hlavně mu to neskazit, protože jsem doopravdy cítil, že to bere jako jedno z největších gro jeho herecké kariéry. Počkej, ale on hraje tu druhou část, už toho dospělého, Jana Mikoláška, ty je to první. Jak víš, že ti to neskazil on po tobě, že jo? Já jsem ten film viděl. Už zaviděl, jo? Ale já jsem to viděl samozřejmě už předtím, než se ten film natočil, protože si neumím představit, že by táta se svojí precizností a láskou k herectví, že by něco zahrál nebo že by v nějakém projektu působil jako špatně, herecky. To je přesně to, co táta dělá na každém projektu, takže jsem se hodně snažil vlastně dodržovat jeho preciznost. A ačkoliv jsem se k tomu přiblížil tak z 0,5% třeba, tak to pro mě byla velká škola. Ze všech stran vlastně. Krásně řečeno, abych jenom chtěl dodat, že Ivan to hrál nepochybně zdravej, ale ty s několikanásobnou rakovinou, takže... Já myslím, že kdo podal mnohem větší výkon na place, je naprosto zřejmé. Je fakt, že Jiří Šmicr řekl, že každý herec musí být v něčem jako v prdeli, aby mohl hrát. Takže já jsem v prdeli v tomhletom teda. A teda tahám ty emoce z těch mých rakovin a z těch mých zdravotních prožitků. A ti to dlouho vydrží. Josef Trojan!